Vítejte v Českých Budějovicích. Chcete byt, kde vám nikdo nebude dupat nad hlavou, až teda teďko na mě? Kde máte krásný výhled do krajiny a jen co vyběhnete, tak jste v lese a přesto máte výhody velkoměsta? Tak rozhodně koukejte až do konce. Byt 3+1 v nejnižším patře kompletně revitalizovaného panelového domu. V bytě je všechno hotové, včetně vestavěných skříní a jak s oblibou říkám, stačí si už jenom zabalit trencle, tady je vybalit a máte přestěhováno. V bytě jsou velké prostorné vestavené skříně a počítalo se i se sušičkou, která nikde prostě nepřekáží. Kámo, teď to ale musíš říct rychle, protože tam je totální kosa. Tahle ten krásný výhled si tu se skleničkou vína večer rozhodně užijete. Stop. Tyva, to je zima. Jdeme, ale v létě to tu bude super. Jo a SVJčko skvěle hospodaří je bez dluhu. No a teď se jdeme podívat po okolí. Byt je na úplném okraji sídliště. Tím je to naprostý klid. Škola 100 metrů od domu a děti nepřechází žádnou ulici. Vrbenské rybníky. Po zhruba 100 metrech les, kde si můžete zaběhat. Nebo udělat pěknou procházku. V blízkosti jsou 3 zastávky MHD a tím si dostanete kamkoliv do města. Penny a Kaufland jsou jednotě 5 minut chůze, kino a Globus zhruba 1 km, no a všude jsou cyklostezky. Líbí se vám tenhle ten byt? Teď už stačí jenom zavolat nebo napsat maila a rád vás tu provedu. Sledujte mě na Instagramu, Facebooku a YouTube. Děláme to jinak a má to úspěch.